kterýmu se nelíbí prostě cokoliv, co na tom autě dělám. Já už jsem vám záměrně nic nenatáčel, protože jsem byl dost nasranej. Všude je prostě usazený tohleto bláto. Tak tady se fakt kouřilo, no. Ahoj, já vás zdravím zase z Německa. Já vím, už taková trošku otřepaná fráze, ale jak jsem říkal, v Čechách já už nenatáčím, pouze v Německu. A ne, na kamion jsem se dneska nepřijel podívat. I když je to firma, která prodává kamiony, ale já kamiony zatím neprověřuju. Jedu sem na osobák, nebo jestli se tomu dá říct osobák, úplně nevím. Ale začínám, řekl bych, možná zánovním vozidlem, který má na to 45 000 km, ale já už jsem trošku opatrnej v tom, co o tom autě ze začátku řeknu, než ho pořádně prohlídnu. Takže jdeme na to. Já vím, že někdo z vás psal, že není potřeba, abych se představoval. Ano, máte na jednu stranu pravdu, na druhou stranu vždycky se může najít někdo, kdo mě třeba ještě nezná. Takže já se jmenuji Matěj Horňák a prověřuju ojeté vozy před koupy. A to jak v zahraničí, tak i v České republice. Je potřeba se představit, protože mnoho lidí mi píše, co vlastně děláte, jestli jezdím zahraničí, jestli dělám Českou republiku, tak teď už to víte. Tak jste to viděli, Mercedes V250, 2 litr, 140 kW a na je to 45 000 km, auto z roku 2020. Co teda já musím říct, když vlezu do auta, co mě trošku negativně zaujme, jsou celokožené sedačky. Samozřejmě je to hezká věc, praktická věc do jisté míry, než se zašpiní ty sedačky, ale zároveň teď v tom zimním období jsou hodně studený. Takže se na nich sedí velice špatně. Takže pokud chcete vozit někoho, s kým nechcete dlouho trávit čas v autě, tak je posaďte na tyhle sedačky. Já myslím, že budou hned venku z auta. Pojďme si dál auto ukázat. Já si auto oměřím, ukážu vám, co jsem našel, nenašel a podobně. Zatím na mě auto působí takový smíšený pocity, je špinavý, moc ho nepřipravili, samozřejmě studený, to jsem potřeboval určitě. Napíchneme si diagnostiku, vyzkouším všechny věci, teďka vidím, že tam je dokonce nezávislý topení, takže samozřejmě vždycky před studeným startem zkoušet nezávislý topení, protože až bude motor zahřátý, tak už ho nevyzkoušíte. Interiér, jak jsem říkal, světlý interiér. Jo, takovou trošku ještě nevýhodou tohohle auta je, a to jsem zjistil hned, jak jsem vlezl do auta, že když jsem si sedl za volant a chtěl jsem se posunout dozadu, tak jsem prostě pořádně moc nemohl, protože za sedačku od řidiče je samozřejmě další řada sedaček. Jako, jasně, já jsem zase jako extrém výškovej, ale co tím chci říci, prostě když si posunu tu sedačku tak, jak potřebuju, tak se pojďte, co tady zase vznikne. Zas mám problém s tou další řadou, takže to Včko pro tyhle řady není zas tak velký, jak může působit. Takže pozor na tyhle věci, podotýkám, že sedačky nemám naležat, to prostě jsou, řekl bych, možná až v nepříjemné pozici, kdy jsou opravdu dost kolmo. No nic, dost keců, jdeme makat. Tak vypadá, že auto asi dlouho stálo, jak vidíte mech za okny. A nebo stačí, že to auto stojí někde třeba jenom venku, v nějakém místě, kde je stín, kde nesvítí sluníčko, a samozřejmě tenhle ten mech se za těmi okny prostě usadí. Já tady machruju, ať si zapnete nezávislý topení, než nastartujete auto. Podívejte se, ona je slabá baterie, takže mi to vlastně ani nepustí. Takže já ji musím vyzkoušet, to nezávislý topení, až ve chvíli, kdy bohužel nastartuju. Tak, já si doposlechnu studený start. Tak, studený start, jakž takž v pohodě, záměrně ho nenahrávám, protože pak to na videu zní
všelijak a lidi říkají, že prostě ten motor neběží jak má a podobně. Tak už jsem se to odvykl dělat. Tak, přidáme si pořádně na topení a zkusíme, jak nám pěkně vyhřeje to nezávislé topení vozidlo. Mělo by to za chvilku vyhřát. Samozřejmě ten motor se tak rychle nezahřeje, když běží na volnoběh, takže ho teďka podpoříme právě tím nezávislým topením a uvidíme. Hodně z vás se mě bude ptát, jak poznat, že se nezávislé topení spustilo. Jsou dvě možnosti. Buď ho uslyšíte, já už ho slyším, anebo ho ucítíte. Jestli si někdo z vás pamatuje, co kdysi lezlo z naftových motorů z výfuku, když ještě neměli filtry plných částic a podobně, tak něco dost podobného leze tady z toho výfuku, nebo to není, je to takový malý výfuk toho nezávislého topení. Ale teď co je zajímavé, mi vlastně teďka napadlo, že motor samozřejmě když spaluje, tak všechno prochází přes filtry plných částic, ale je zajímavé, že nezávislé topení může spalovat naftu bez jakýchkoliv dalších takovýchhle filtrů. To je zajímavé. Že vlastně nevím, jestli se to vůbec počítá do nějakých emisí. To by mě dost zajímalo. Tak, napíchl jsem si diagnostiku. Auto mělo spoustu sporadických chyb. Netroufám si říct, jak dlouho tady stojí. Co jsem ještě chtěl ukázat, je to Mercedes. A k Mercedesu tak už trošku tradičně patří chlupy v interiéru. Všude, všude jsou. Opravdu najduje všude jich poměrně dost, takže co z toho pramení, je to asi třetí nebo čtvrtý Mercedes v řadě, který má chlupy v interiéru, že prostě Mercedesy si kupují lidi, kteří mají rádi domácí mazlíčky. Jinak, co se týče lakování, auto má původní hodnoty laku, alespoň to, co dokážu změřit, to znamená plechové díly a diagnostika, jak jsem říkal, spousta sporadických chyb a zůstala mi tam jedna chyba na klimatizaci. Klimošku si samozřejmě zkusím, zjistím, do jaký míry jak kde funguje a budu to samozřejmě řešit, abych viděl přesně, co říci klientovi. Zároveň už taková ta klasika, která prostě k mým videům patří, to znamená pneumatiky. Na autě máme letňáky Micheliny z roku 2021, auto z roku 2020 a 2021 dokonce jeden z posledních týdnů roku 2021, to znamená, že jsou to téměř pneumatiky z roku 2022, to znamená roční pneumatiky, které na svůj nájezd jsou poměrně dost jeté, řekl bych. Vzhledem k tomu, že auto má najeto 45 000 km, tak předpokládám, že za polovinu času by ujeli ty pneumatiky 20 000 km. Poměrně obvyklou záležitostí u těchto Mercedesů, zase jsou to věci, které musíte prostě znát, když na ty auta jezdíte, že vnější hrana pneumatik je víc sjetá než ta hrana vnitřní. U Véček, u různých Vian nebo Vid, já už se v těch názvech začínám ztrácet, tak je poměrně standardní, že opravdu ta vnější hrana pneumatik je víc sjetá. Přední kotouče s čkama jsou původní, řekl bych maximálně na dojetí téhleté sezóny a zadek, ten se jevil v pořádku, jak jsem říkal už minule. Ten zadek zase tolik nebrzdí a nepoužívává se tolik. Já se teďka jdu zeptat, jestli se auto můžu svíst. Samozřejmě po telefonu to bylo všechno domluvené, ale víte, jak to někdy v reálu je. Přijedete a prostě úplně vám to nedovolí. Jestli se jí díval, že jsem nějaký oleželej. Ano, dovolil jsem si po cestě se natáhnout na hodinku. Víš, že jsem v jednu ráno. Jsem poměrně daleko od českých hranic, ale zase hodně blízko švýcarských hranic. A dneska by měly být tři auta zhruba, tak uvidíme, jak to dopadne. Tohle bych řekl v úvozovkách, že je taková největší nuda a potom mám připravený pro vás takový trošku lahutky, tak uvidíte a já teďka zkusím domluvit nějakou projížďku. Co bych ještě chtěl upozornit, když je auto bílé barvy a dobře vyčištěné, můžete spoustu kosmetických vad přehlídnout, protože na bílé barvě to jde velice těžko vidět. Samozřejmě, co nepřehlídnete, tak jsou ošoupaný místa pod klikou. Na druhé straně jsem viděl nějaké škrábance, tak vám to chci ukázat jenom zhruba, co kde jsem prostě našel. Zase záleží, jaký auto pro klienta řeším. Když je to takovýhle zánovní Véčko, tak samozřejmě ty kritéria jsou pro mě trošku jiný, než když řeším auto za 100 000 korun. Už se na to spousta lidí ptalo. Samozřejmě prověřuju pro klienty i levnější auta. Nedělám pouze tyhle ty dražší auta, ale točím vám pouze to, na co jezdím do Německa a jak jsem říkal už v minulém videu,
do Německa jezdím pouze na auta, které dávají smysl. To znamená, které u nás nejsou, anebo jsou razantně buď to levnější, anebo prostě aspoň o trošku levnější, aby to dávalo alespoň trošku smysl. Jak jsem přesně říkal, já přijdu za ním, že chci na jízdu a on, a na co, je to nový auto. Má to 3 roky a najde to 45 000 km, já nevím, nový auto si představuju třeba z 1500 km. A to mi teďka připomíná, víte, jaký auto s nejmenším nájezdem jsem letos už dělal? Najde to 1200 km. A klient ho chtěl prověřit z toho důvodu, protože bylo, dle jeho slov, extrémně levný a bylo to až trošku pofidérní. Kromě toho, že auto mělo teda 3 roky a ne, to ne, 2 roky mělo. 2 roky a mělo ne to takhle malý nájezd, přesně z toho důvodu, protože to byla Volkswagen Passat 1.5 TSIčko a za ty peníze ho nikdo nechtěl. Takže to auto prostě slevňovali, až bylo takhle levný, bylo zajímavý. Mělo najeto zhruba 1500 km a bylo za 600 000 korun, což je opravdu velmi zajímavá částka. A kromě obrovských ran na pneumatikách, které by mimochodem byly fakt nový, tak na tom autě nebylo vůbec nic, jo? Ještě nějaký drobný kosmetický vady, ale to auto bylo fakt v pořádku a i tak ho klient chtěl po mně prověřit, takže i taková auta dělám. A zároveň takovou ještě třešničku, nejlevnější auto, které jsem letos dělal, tak bylo za 80 nebo 90 tisíc korun. Nejlevnější, jo, 90 tisíc korun, nejlevnější auto letos. Jo, prověrky všeho druhu. Ještě takový poslední údaj, asi na který čekáte, auto je za 66 tisíc euro zhruba, což samozřejmě není málo. Říkám, nějaký drobný prostě věci tady máme, listí, buď se auto delší dobu nečistilo, nebo to auto prostě dlouho stojí. Teďka čekám ještě, až mi dají SPZky a půjdu se s autem sjíst. Tak já mám po jízdě, byl se mnou prodávající na jízdě, ale díky bohu ten hodnější, protože ten druhý je takový dost naštvaný starší pán, kterému se nelíbí prostě cokoliv, co na tom autě dělám. A abych se nějak vyjádřil k tomu autu. Za jízdy jsem s tím autem neměl nějaký zásadnější problém, jenom to, že ty přední brzdy už trošku hvízdají, takže určitě jsou potřeba udělat. Záleží, jestli se trošku obrzdí, možná ještě tuhle sezónu by zvládli, ale přece jenom na 45 000 km jsou ty kotouče se stičkama trošku opotřebovanější, takže myslím si, že u těchto aut dokážu vydržet 60-70 000 km. Vím, je to dodávka, těžký auto, ale přece jenom dokážu vydržet delší dobu. Zároveň jsou tady ještě nějaké estetické vady, které vám samozřejmě natočím do prostřihu. Jak říkám, chápu, má to 3 roky, nějaký kilometry, ale zase na můj vkus, na to, že to auto stojí peníze, které stojí, zároveň prostě je zánovní, tak těch vad je tady na můj vkus trošku víc, než bych si asi představoval, ale samozřejmě ten závěrečný verdikt je na pánovi. Co ještě bych se chtěl vyjádřit k Včku? Já když bych si chtěl koupit takovýhle auto, nebo auto tohle typu, tak já za sebe mám asi dvě možnosti. Víte, že já jsem koncernový nadšenec, takže samozřejmě T6, anebo Včko Mercedes. Alespoň za mě tohle jsou dvě varianty. Samozřejmě někdo jde oponovat, že ostatní dodávky jsou taky fajn. Souhlasím, fajn jsou, ale prostě pro mě jsou tyhle ty dvě alternativy. Pokud automat, tak Včko, pokud manuál, tak T6. Jak jsem ukazoval ty kosmetické vady v interiéru, v prostřihu, tak osezela sedačka trošku, ta kůže taková trošku vytahanější, zároveň tohle je špinavý, to je zase daň za světlý interiér, ale tady má to moje vytlačené místo z loktu. Ono to moc nejde vidět, ale co se týče dotyku, tak to hodně jde cítit, že je tady taková vytlačená hrana z loktu. Samozřejmě je to dodávka, ty auta se používají trošku v jiném stylu a já jdu dál pokračovat v prověrce. Jo, a ještě co jsem chtěl ukázat, tak že auto jezdilo často do Švýcarska. Mnoho z vás určitě pozná švýcarskou dálniční známku. Ještě taková estetická záležitost, ale zároveň i funkční, je tady vylámaný torpédo. Vidíte, zase u auta za tyhle peníze prostě bych to asi úplně nechtěl. A samozřejmě ta voda se potom dostává třeba i tam, kam by se úplně dostávat neměla. Jak už jsme v tom videu s Mercedesem C-čkem zánovním řešili ten šlém na Včku, tak za mě je tohle už taková dost hraniční hodnota nebo množství, které bych chtěl vidět na Včku, protože jako tady toho už je fakt dost. No. Jde vidět, že s tím autem se opravdu jezdily krátké trasy, protože ty kilometry versus to stáří, prostě opravdu to auto nenajelo téměř vůbec nic. Takže občasný asi nějaký výjezd do Švýcarska a potom jsem tam samozřejmě
nějaký to město prostě se jezdilo. Tak já už sedím v autě a jsem na cestě na další kousek. Já už jsem vám záměrně nic nenatáčel, protože jsem byl dost nasraný. Protože přišel nějaký, oni mu říkají fru post, přišel nějaký borec, začal po mně řvát, že co si představuji, že to chci zvednout, co to dělám prostě, že to dělat prostě nebudu a podobně. Já říkám, OK, respektuju to, ale s karimatkou si prostě po to auto lehnu, protože to auto ze spoda potřebuju vidět, ještě kordy jsem tam našel nějaký věci, které prostě za mě v těch kilometrech by tam třeba být nemuseli. Ten šlém prostě pod víčkem je trošku horší, než úplně by měl být. Třeba když vzpomenete na to C, jak jsme dělali, tak tam ten šlém byl úplně minimální oproti tomuhle autu. Zároveň přední kotouče ze stíčka má, přední pneumatiky na výměnu, nějaká kosmetika drobná, jak v interiéru, tak v exteriéru, to torpédo vylámaný, prostě na auto za 65 000 euro už toho bylo trošku moc, musím říct. Samozřejmě teďka jsem klientovi všechno naposílal, mluvil jsem s ním, uvidíme, co k tomu řekne, ale taky z toho nebyl úplně nadšený a já se obávám, že to úplně asi nedopadne to auto. Což jakoby samozřejmě je škoda, protože já jsem doufal, že tohle auto je taková trošku zase tutovka, ale vidíte sami, že prostě nájezd a stáří nerozhoduje o tom, v jakém stavu auto je. Ještě když jsem se vyjadřoval vlastně k tomu, co bych si koupil tady v této dané kategorii, jestli Včko nebo tu T6, tak určitě mi dejte třeba nějaký váš poznatek, třeba jaký auto byste si koupili vy, klidně i nějakou jinou značku, rád si od vás nechám třeba v tomhletom směru poradit, ale jak říkám, já jsem v tomhletom dost asi nekompromisní a dost možná konzervativní. Co se týče ještě toho Včka, tak musím říct, že celkem nedávno jsem dělal jsem Vito s 2.2 a s tím 7Gčkem, s tím 7-stupňovým automatem. Je pravda, že to 9Gčko na mě působí trošku lépe, ale zase na druhou stranu ta 2.2 s tím autem jede prostě líp. Byla to stejná výkonnostní verze a já tam rozdíl mezi 2L a 2.2 opravdu poznám a věřím tomu, že byste se s tím svezli i vy, tak to poznáte taky, že ten obsah tam prostě chybí, nebo objem, abych to řekl správně. Tak teďka jdu na další auto a já doufám, že si spravím chuť, protože tohle bylo fakt nic moc. Tak jo, já jsem na dalším autě a pojďme si ho ukázat. Tak jo, další Porsche. Vy víte, že já ty auto mám moc rád, takže uvidíme, v jakém stavu tenhle ten kousek bude. Pneumatiky z roku 2015, se podíváte, tak jsou trošku starší, určitě už budou chtít vyměnit. Ačkoliv vzorek vepředu mají hezký, tak už chtějí vyměnit kotouče ze skama, kotouče orezlejší. Samozřejmě tyhle ty auta asi tady většinou stojí celou zimu a prodávají se právě až tak na jaře, i když to počasí tomu možná nasvědčuje, že bylo nějaký jaro. A zadní pneumatiky vidíte podle vzorečku, že určitě je potřeba už vyměnit. Dokonce z roku 2014. To auto je z roku 2009. Najet to má zhruba 75 000 km. A pod kapotou máme 2.9. Interiér, řekl bych, tak celkem normálně opotřebený. Je hezký, že už se fakt blíží to jaro, že kabriolety se dělají čím dál tím častěji. Řekl bych, že ten interiér je fakt jako tak rozumně opotřebený, nic zásadního. Co určitě, tak máme tady pavučinu, takže to auto, řekl bych, že tady fakt může stát delší dobu. Já nevím, jestli to vidíte, no, jo, už to trošku jde vidět, jak tady vlaje, ale takovouhle pavučinu udělá klidně za 2 večery. Pavouk, oni jsou hrozně pracovití, jak Němci. Jako, já co jezdím do Německa, tak můžu vám říct, že takový ty řeči, že jsou Němci pracovitější než my, já s tím vůbec nesouhlasím. Já si myslím, že naopak Češi jsou pracovitější než Němci, protože jako, když je poprosíte, aby byli trošku dřív v práci, nebo aby byli trošku déle v práci, anebo aby byli třeba na čas v práci, to by mi úplně stačilo. To neexistuje vůbec.
jak říkám, prostě nemám s tím úplně dobré zkušenosti, ale teďka se tady prolídem toho Boxstra. Zatím vypadá moc dobře. Já si ho objednu lakoměrkou, ukážeme si nějaký věci, co jsem našel. Hlavní, co tak je určitě důležitá koroze, přece jenom je to už 14-letý auto. Může tady něco být a hlavně, co jsem rád, je tady manuál. Ne, že bych to PDKčko neměl rád, automat od Porsche, ale přece jenom řekl bych, že ten manuál je pro mě pocitově trošku hravější to auto s tím manuálem a zároveň myslím si, že je to trošku větší jistota. A co určitě vidím jako zase velký problém, já se tady zase nevejdu do toho auta. Jako vejdu, ale když se vyrovnám, tak jak říkám, prostě já koukám tady do toho rantu. Já se sem prostě nevejdu. Boxster není auto pro mě. Možná nějaký předělání sedačky, navařit to prostě na podlahu nebo něco, tak to možná jo. Ale něco jako u MX-5, jak si lidi předělávají vyšší. Ale já se sem prostě nevejdu, jak jsem říkal. No. Děkuju za tipy na kabriolety, určitě za ty velký SLK a podobně. Eviduju to a možná si časem někdy takový auto pořídím. Ještě uvidím, ale samozřejmě já mám ty specifikace dost těžký. Potřebuju zábavný auto, lehký auto, pěkný auto. Víte, že mě se líbí dost specifický auta, že třeba ta moje Multipla se moc nelíbí a uvidíme, jako třeba Boxstra bych chtěl, ale to bych musel fakt asi pořešit tu sedačku a dát ji úplně na zem. Zase nějaký drobný kosmetický vady v exteriéru, jak vidíte, tohle je klasika, smyčky. S tím autem se prostě jezdilo normálně na myčku, jsem tam někde nějaký škrábance, zatím nic podstatného, co by mě nějakým způsobem úplně odradilo, ale není umítý to auto úplně správně, takže bacha na to, vždycky můžete spoustu věcí přehlídnout, ale zatím to vypadá celkem solidně. Korozi zatím nevidím. Orazí ty kotouče, jak jsme si říkali, prostě to auto dlouho dobu stojí. Další důkaz, že auto dlouho stojí, dívejte se, jak je tady špinavý, jak sem teče ta voda, dešťovka, jak se to usazuje. No, je prostě zlo, hlavně jako cabrio, když takhle dlouho stojí, tak samozřejmě není to pro něho úplně dobrý, co si budem povídat. Všude je prostě usazený tohleto bláto, tyjo. Jak kdyby to auto bylo vytopený nebo něco, ale já si spíš myslím, to vypadá jak opravdu, kdyby to auto někde další dobu stálo. Vytopený auta vypadají trošku jinak, hlavně jsou dost cítit. No. Lakovaný máme levý přední blatník společně s kapotou. Podle šroubu to jde poznat, že kapota sundávaná byla. A zároveň, co mě trošku ruší, je lakovaný pravý zadní blatník, který je společně i s nějakým drobným kitem. Dokonce ten kit jde malinko poznat tady v té hraně, když se na něho podíváte, zadíváte se na té kameře, to úplně asi nechytím. Ale co zase na druhou stranu vypadá, že je dobře udělaný, žádná koroze pod tím nikde neleze a je tady originální nálepka. Ne každý to tam samozřejmě vrací, co si budeme povídat, dokonce i autorizáky u nás i v Německu, prostě když už si něco třeba na Superbech a podobně dělá, tak nebo na oktávkách, tak tam třeba vůbec nevracej. Podle odstínu je trošku poznat, že je lakovaný ten blatník, když se podíváte, já nevím, jestli to vidíte, já to prostě vidím, ale ta kamera to ne vždycky prostě chytne tak úplně, jak to vidí lidský oko, ale já prostě ten rozdíl v tom odstínu vidím. Takže škoda toho pravého zadního blatníku. Já už jsem se ptal prodávajícího, jestli mě pustí na hever, protože tady mají hevery. A on mi řekl, že ne. Že prostě mě nepustí na hever. Ale co určitě, tak chci vidět to auto ze spoda, protože jak chci vidět ten levej přední nosník, tak tu zadní část, jak je to tam spasovaný. A chci si dostat maximálně, kam to půjde, abych dokázal klientovi říct, jestli to třeba nešlo někam dál a podobně, protože není to levný auto úplně, samozřejmě má 14 let, takže je nutno mu samozřejmě něco odpustit, ale zároveň není to levný kousek a když už takový auta vozím, tak chci prostě být v pořádku. A vy mě znáte, my jsme nějakého Boxstra spolu dělali, možná dokonce dva se vám točilo, že jo. Samozřejmě dělal jsem jich víc a mám ty auta moc rád, hlavně ty jízdní vlastnosti, na tu jízdu se dneska moc těším. Šel pro značky prodávající, tak uvidíme, jestli je fakt donese, jestli nebude proti. Já se možná zase šklebím, ale zase, když budu točit proti sluníčku, tak nic neuvidíte. No. Takže půjdeme se za autem svíst, já se tam ještě napíchnu diagnostiku a zase, co najdu, doufám, že už nic nenajdu, ale kdybych něco našel, tak samozřejmě vám to řeknu. Když už tady mluvím o tom, že auto stojí hodně peněz, tak by se asi i slušelo, kdybych vám řekl, kolik stojí. To auto je za 34 000 euro. Což znamená v přepočtu, jestli správně počítám, nějakých 800, 900 tisíc korun, něco takového. No, není to málo peněz, ale bohužel tyhle ty auta takovou cenu mají a sehnat fakt
krásný auto za rozumný peníze je za mě téměř nereálný. Kdybych vám ukázal diagnostiku, jak vypadala před jízdou, byste si to auto v životě nekoupili, protože to auto, tam bylo snad 20 chyb, to auto prostě stojí, to auto tady může stát rok, rok a půl, já jsem se dokonce díval, tak za poslední 3 roky se s tím autem ujelo 5-7 tisíc kilometrů, což je fakt málo a to auto víc stojí, než jezdí, tak proto vypadají některé ty části tak, jak vypadají, ale jo, teď jsem to smáznul a šlo všechno smáznout, tak uvidíme samozřejmě po jízdě ještě, jak bude vypadat diagnostika. Motor běží tak, jak jsem u Porsche zvyklý, jsem tam takový drobný zaváhání, ale takhle ty motory běžejí, zase musíte ty motory trošku znát, musíte vidět, jak ten motor má znít za studená, přechodové fáze, jak má znít za tepla a podobně. Já pořád čekám na tu projížďku a vypadá, že se mi do toho asi úplně moc nechce. No. Tak jo, tak já už mám teďka zatím všechno prověření, co potřebuji před jízdou a uvidíme, jestli na jízdu půjdu sám, nebo jestli pojedou se mnou a podobně. No. A autě se určitě kouřilo, výhodou je, že když kouříte, tak aspoň tady není střecha, takže v tom autě to většinou nesmrdí a co se týče nějakých propálenin, tak jsem zde žádný propálenin nenašel, ale je pravda, že ty koberečky vypadají až nějak podezřele, dobře, zánovně, takže je dost možný, že tady dali třeba nový koberečky. Nemůžu to úplně 100% vyloučit. Další velkou výhodou, když to auto stojí, nebo kabriolet stojí další dobu takhle venku, tak aspoň jste si jistí, když do toho auta přijdete a nevysajou ho a nevyperou, než jste přijeli, tak je jistota ta, že do toho auta neprší. Takže aspoň já tady necítím žádnou vlhkost, žádný smrad, třeba ani žádnou plíseň, jo, že třeba kolikrát pásy, neotírají se pásy, máte třeba na pásech kolikrát plíseň, že to auto teče, jo, že tady fakt to auto vypadá solidně zevnitř. Řekl bych, že do toho kabrioletu teče a ne vždycky lze ověřit, jestli do toho kabrioletu teče nebo ne, protože když to auto vezmete na vapku, tak vapka je úplně jiný druh vody, nebo jak to říci, prostě tekoucí vody, než když vám prší na auto. Je to prostě, máte tam tu vodu pod tlakem a nedostanete ji třeba tak, jak když ten déšť se tam hezky dostane. Takže z toho důvodu já nemám úplně dobrý zkušenosti s tím, jak testovat kabriolet, co se týče nějaké vodě odolnosti a podobně. A tuhle tu část prověrky u těchto aut mám absolutně nejradši. Jedu se projet s autem a jedu bez prodávajícího. Nebudu samozřejmě nějak extrémně divočit, ale samozřejmě rád se s tím autem svezu. A je zase super, že se zase můžu svíst a v něčem takovém jako tenhle ten kousek, protože šestiválec, plochej, naprosto specifický zvuk, který má Porsche, to si prostě zamilujete, jak tohle jednou se s tím svezete a vyzkoušíte si spojení podvozku společně s tím motorem, který zní naprosto famózně, tak budete to auto chtít do konce života řídit, prostě minimálně na jaře, v létě a na podzim možná, no. Prostě pořád. A SLKčko bylo takový za mě takový trošku možná víc elegantní, takový, někdo z vás psal barbínovský, já nemůžu úplně říct, že to je čistě ženský auto, ale samozřejmě může to ve vás trošku evokovat ten pocit. Já si myslím, že i ten Boxster může působit trošku žensky, ale obě dvě auta za mě si zaslouží to, aby s tím jezdili i chlapy, protože ty auta nejsou vůbec špatný a myslím si, že rozhodně není důvod se za takový auto stydět, když by v něm chlap jezdil. Já si myslím, že není potřeba nic víc dodávat, stačí jenom poslouchat. Trošku tady sedím jako přikrčeně, ale já se prostě do těch aut nevejdu, no. To je nádhera, poslouchejte ten zvuk prostě. To je škoda, co mi tam někdo vjel, to je velká škoda. Nádhera. A jsme si plně pěkně si podřadit, no prostě boží, tohleto auto chcete, věřte mi nebo ne, prostě ho chcete, chcete Porsche, chcete prostě Porsche s plochým šestiválcem a s tímhletím líbezným zvukem a s tímhletím podvozkem. Ježíš, já bych tohle mohl dělat pořád, prostě. Já si budu muset takový auto asi někdy koupit.
No, je to radost tomhle tom jezdit. Lidičky, kupujte ty auta, dokud jsou, protože a dokud nám, než nám to zakážou, protože pak už nebudeme moc s těmhle autama vůbec jezdit. A s těmi elektroauty, jasně, ono asi to má výkon, jede to, má to zrychlení, ale už jsou těžký ty auta a prostě tenhle zvuk, ten tam nebude. A i kdyby vám to šlo z repráku, tak prostě ten pocit z toho auta takhle mít nebudete. Ne, já nechci zpátky na bazar, já s tím autem chci dál jezdit. Prostě je to skvělý, je to navíkový, je to úžasný. Já vím, že zase to možná moc přechvaluju, vy zase z toho budete mít prdel, ale já si nemůžu pomoct, prostě to auto je skvělý. Uvidíme, jak dojedem, v jakém stavu tam dojedem, jestli takhle za jízdy všechno funguje, spojka jde krásně, jak má, řazení, prostě ty... je úžasný. Rychlosti, kvality tam jdou čistě, krásně, vždycky si pěkně tu dráhu najdete. To je úžasný tady tohle. 2.9, myslím si, že naprosto dostačující motor pro tento vůz. V nízkých otáčkách možná budete překvapení, že je to malinko, ne slabší, ale prostě budete mít pocit, že to auto nejede, ale jakmile to trošku vytočíte, dáte mu malinko za uši, nádhera. Krásně to táhne, lineárně, až pěkně k omezovači. Fakt skvělý. Dělal jsem zpátky a cítím prostě jakoby jak spálené brzdy, nebo spojku, nebo něco podobného, ale jako zas úplně jako takový peklo jsem s tím nejel, aby tady něco smrdělo. Si to půjdu na to sáhnu, třeba jestli nějaký brzdí se zatuhlej nebo něco podobného, protože samozřejmě, že auto dlouho stojí a stálo na ručce, což není vždycky úplně dobrý, když necháte auto někde dlouho stát, nechte tam jenom rychlost. Snažte se zaparkovat na rovině, aby to auto nebylo z kopce nebo do kopce, nechte tam jenom rychlost, protože ty ručky nejsou úplně dobrý, kolikrát se potom ty brzdíče prostě zatuhnou a nejde to odblokovat a může to právě dělat tady tohleto. Já si jdu podívat právě na ty brzdy, protože vůbec se mi to nelíbí, prostě smrdí to, no. Není to úplně hezky tohleto cítit po jízdě a ne úplně extra ostré. Já si dokážu představit, že by s tím autem dokázali ještě úplně jinak. Přední zadní kotouče se krásně obrzdily, takže vůbec není důvod jakkoliv je měnit nebo cokoliv. Myslím si, že ještě dlouhou dobu vydrží. Je potřeba samozřejmě počítat s tím, že pokud máte vrtané kotouče, tak budou trošku hlučnější než klasické kotouče. Protože samozřejmě, když to rezne, tak to rezne právě v těch dírách. No, no tak tady se fakt kouřilo. No. Někdy si těch věcí všimnete až po jízdě. No. Já se přiznám, že tohleto věc jsem před jízdou prostě neviděl, ještě když to auto bylo ve stínu na tady tyhle straně samozřejmě, takže člověk to neviděl. Já to auto ještě samozřejmě na konci procházím všude možně, ale tady mu moje spadlo cigáro, prostě mu spadlo mezi sedačku a loketku a takhle to vypálilo díru, což je to začerněný, protože to tak nemoc nejde vidět, ale když se to pojáte, je to strašný. Teda, no. To jsou vždycky takové ty potom věci, maličkosti, které na tom autě kazí celkový dojem z toho auta a říkáte si prostě, jestli to má smysl takový auto kupovat nebo ne, ale víte, co je problém u těchto aut? Za prvé oni nejsou. A za druhý, když už jsou, tak ne každý je chce nějak rozumně prodat. A za třetí, ty auta jsou strašný prostě. Já po těch Boxstrech druhým rokem jezdím poměrně intenzivněji a můžu vám říct, že ty vraky, které vídám, kolikrát to nemůžu ani natáčet. A to je jedno, jestli u nás nebo tady. U nás ty auta jsou poměrně dost bouraný. Pozor na to. Neříkám, že všechny, ale to, co jsem zatím viděl u nás, tak to bylo fakt hodně bouraný. Takže jako zase budu asi brát nějaký keci chytráku, kteří budou říkat, no tyjo, to je strašný tady tohle. Ale jako jo, ale sežeňte mi lepší kousek. Jako, takže nemá si klient kupovat vůbec nic, nebo co si má koupit klient, jo. Ono to je prostě, to je potom taková ta otázka prostě, jak se k tomu postavit. Samozřejmě, jak říkám, ten finální verdikt má klient, to já nikdy nerozhodu, jestli to koupit nebo ne. Ale ukažte mi, nebo sežeňte mi lepší auto prostě. Oni ty auta fakt nejsou, věřte mi, já po těch autech fakt jezdím, Boxstery vidím často a musím říct, že za takovejhle kus jsem kolikrát i rád prostě, no. Ačkoliv jako jo, je to horší, ale nepatří to k nejdražším kouskům a zároveň prostě nepatří to k nejhorším kouskům. Ale jak říkám, konečný verdikt má klient prostě, no. Auto řekl bych na 14 let ze spoda
naprosto standardní. Hlavní co, tak určitě se dívat, jestli někde nevidíte nějaký únik oleje nebo něco, nějaký provozní kapaliny. Tyhle ty motory umí být poměrně často dost velký olejničky, samozřejmě kouknu ještě v prostředku. Co se týče koroze, tak bych řekl takový normální kus na 14 let, prostě nic strašného, ale dokážu si představit, že by to auto stálo jenom v garáži a ne tady někde venku na bazaru, tak by to auto samozřejmě ze spoda mohlo vypadat mnohem lépe. Spousta dílů je hliníkových, takže ty nereznou, ty pouze nějak povrchově oxidujou, ale jak říkám, v nějaký normě to auto ze spoda vypadá fakt solidně. V poslední řadě je trošku orezlejší uložení tlumičů, ale jak vidíte, trošku ten podběh, ale jak říkám, to u těch aut prostě vydám a není to nic neobvyklý. Já jsem mal, že se vás pořád takhle přendávám, ale kdybych to měl pořád v tom gimbalu, v kterém to natáčím občas, tak zase bych to musel často vyndávat a podobně, protože jak lezu s tím telefonem pod auto, tak to není úplně ideální. Asi není důvod nějak dál pokračovat v tom natáčení, protože já mám tu prověrku téměř u konce, zkusím si ještě zamykání, diagnostiku po jízdě samozřejmě jsem si udělal. To auto není špatný, je relativně OK, až na nějaký ty drobné věci, ale musíme mu odpustit prostě některé věci z toho důvodu, protože to auto má prostě 14 let. Takže já vám určitě dám ještě verdikt během dneška, jak se klient rozhodl, a po téhle prověrce jedu na dnešní třetí a myslím si, že i poslední auto. Nějakou drobnou kosmetiku najdeme i ze spoda, asi není vždycky úplně jednoduchý s tímhletím autem parkovat u obrvníku podobně. A jak říkám, tohle se prostě, s tímhletím se prostě musí počítat. Po 14 letech navíc nevíte, kdo s tím jezdil, nechci zase zhazovat ženy, ale občas s tím vídám jezdit i ženy a prostě tyhle ty věci jsou prostě normální. Tak, ještě taková trošku specifická záležitost. U tohle auta moc nezkontrolujete olej ani vodu, ale chladicí systém má nejspíš málo vody. Když se podíváte, tak krásně vidíte tu zarážku min, pokud má být voda, a vůbec tam ta voda v téhle ty výšce není. No. Jako zase, já se tam nedostanu. Prostě já nedokážu jinak směřit tu vodu, v jakém je stavu, jak vypadá a podobně. No. Přátelé, já jsem na dalším autě, hraje tady rádio, tak doufám, že mi to YouTube potom nesmaže, tu hudbu, která bude hrát v pozadí, a já jsem na dalším autě. Vy se budete smát, protože CCčko minule nevyšlo a já jsem na dalším CCčku. A musím říct, že už takhle na první pohled vypadá naprosto výborně, ale uvidíme, jaká bude realita. Tak, jedná se o Volkswagen Passat CC. Šestiválcový motor, řadový 3.6, auto z roku 2011 a na je to má 159 000 km. Neříkám, že to auto je dokonalý, ale když už za to auto chce prodávající nějaký peníze, tak musí samozřejmě i tomu nějak ten stav trošku odpovídat. Tak, pojďme si ukázat konkrétní chyby, které jsem na autě našel. Já vždycky ten lak třeba procházím, já jsem u toho klidně půl hodinu, protože potřebuji fakt na všechny ty věci přijít. Tady vidíte drobná koroze pod lakem, ale upřímně, auta z roku 2011, řekněme si na rovinu, asi budeme horko těžko hledat auto, který nebude mít tady tyhle ty drobné denty, které jsou prostě naprosto normální. Zároveň, jak jsem už ukazoval, na těch zadních dveřích u ty kliky, jak to tady vypadá, a ten zadek se vám ukázal. Tak, lakovány máme pravý přední dveře, blatník, kapota, předpokládám, že nejspíš i nárazník, a zase máme tady nějakou vlhkost ve světlometu. Pneumatiky, zánovní pirelky, kotouče se stičkama vepředu i vzadu v naprosto perfektním stavu. Lak je samozřejmě rozleštěný, což na jednu stranu je dobře, na druhou stranu prostě jako nevím, jak to vypadalo předtím, ale jak říkám, takhle to vypadá zajímavě. Je to výbava Airline společně vevnitř i venku. Tady ty Passaty to takhle měli, že měli jak interiér, tak i exteriér měli v Airlineu.
Ještě jsem vám chtěl ukázat nějaké kosmetické vary tady na té pravé straně. Zase tady nějaký drobný dent je, vždycky, než to naměřím. Jo, vidíte to? Drobná koroze, tady v té hrance zase nějaký dělíček. To auto, když bude trošku jenom špinavý, tak tyhle věci třeba takovýhle dělík, to prostě neuvidíte, to jako není šance vidět. Podle odstínu a podle toho vypadá zadní nárazník, možná je dělaný lakovaný zadní nárazník, samozřejmě koukneme na to ze spoda, jak to vypadá. Pán na to, že má spíš k 60, tak myslím si, že poslouchá poměrně stylovou hudbu. Neříkám, že to auto je dokonalý. Čelní sklo z roku 2017. Neříkám, že je dokonalý, ale já musím zatím říct, že se mi to auto jako poměrně pozdává na to, co dneska vídám na trhu, tak patří to spíš k tomu zatím lepšímu, co vídám. Asi by bylo hodně naivní hledat 2011 Passata, který bude absolutně bez chyby. Na druhou stranu prostě zase samozřejmě auto je obdobně drahé jako to první a prostě chceme za to s klientem prostě aspoň adekvátní stav. Vidíte, teče ventilové víko na jedné i na druhé straně. Teče to už delší dobu podle toho, jak to vidím, hlavně jak je ten olej trošku rozpečený na tom bloku motoru. Takže určitě je potřeba tuhle tu záležitost vyřešit. A my si teďka asi půjdeme auto startnout a poslechnout si hlavně start, jak to zní. Motor je studený, tak jak mi slíbil prodávající. Prodávající je původem Bosanec. Já trošku umím chorvatsky drobně, takže jsme malinko pokecali. Přece jenom je to příjemnější, když se kecá v nějakém slovanském jazyku, než se bavit anglicko-německy a podobně. Ještě, abych vám samozřejmě auto si ukážu ze spoda, ale trošku chycený přední nárazník. Ty airliny mají ty přední nárazníky, mají tam takový jakoby, jak to říct, no prostě mají trošku nižší. Já už jsem unavený, už dneska zase jen v Německu a za volantem a telefonáty a všechno možný. A už začínám být trošku unavený. Ještě si ukážeme interiér, abych případně ukázal nějaké věci, co jsem zase našel na interiéru, které nejsou úplně malinko osezelá ta bočnice, ale auto z roku 2011 má prostě 12 let. Je potřeba s těmahle věcma počítat. Tohleto kolem ty zdířky na klíč, naprosto normální, vidím to u těch aut, drobná špína, ale musím říct zase na to, jak to auto je starý. Vypadá celkem solidně, ale pozor, je pořádně vypraný. Cítím tady minimálně přípravky, já mám teda pocit, že cítím i nějakou barvu, ale ono to spíš kolikrát může takhle smrdět. I ten silikon nebo tyhle ty přípravky, které se používají právě na to ošetření a zároveň na to takové, ten lesknoucí efekt, který se používá v interiéru. Koukneme se ještě samozřejmě na zbytek věcí, ale já bych to auto radši ještě chtěl vidět venku, že se s ním vyjede na dvůr, má to tady hezky schovaný v garáži. A můžu vám říct, že za poslední dobu je to nejhezčí CCčko, co jsem zatím takhle viděl esteticky, ale zároveň je to nejdražší CCčko. Takže konečný verdikt má zase, nebo konečný rozhodnutí zase má ve svých rukou klient, ale jak jsem říkal, nemůžu být naivní a myslet si, že za 300 tisíc prostě si koupím CCčko, který bude úplně jako nový. To prostě neexistuje z roku 2017, aby to auto bylo jako nový. Pán chtěl právě přesně tady tuhle tu motorizaci, i tenhle ten před facelift a podobně. Máme tady ale adaptivní podvozek, který u těch aut nevidím moc rád. Už to asi znáte z mých videí. Je náročnější samozřejmě na údržbu, ale myslím si, že pán s tím samozřejmě nějakým způsobem počítá. Jo, a ještě jsem vám chtěl ukázat, když už ty věci jsou lakované, samozřejmě vnitřky dveří, ty jsou původní, mi se líbí, jak v tom odrazu jdu hezky vidět, prostě jak to auto se fakt nádherně leskne. On tady má čistý všechny auta takhle, prostě opravdu, asi to je nějaká prostě jeho hlavní doména, aby ty auta byly hezký. Co jsem chtěl ještě vám, jo, že když už to je lakovaný, pojďme se podívat na rozdíl v odstínu. Já tam nevidím, že by byl jakýkoliv rozdíl v odstínu. Ten odstín je téměř totožný, takže lakírník trefil krásně ten odstín a ty díly prostě
si troufám říct, že ani venku na sluníčku to nebude takový ten typický dalmatin, na který jsme prostě zvyklí. Já jsem měl i tu kapotu sundanou jako nebo zavřenou a porovnával jsem to právě s tím původním blatníkem. A bylo to naprosto téměř totožné, takže vypadá to tam tady tak nějaká hrana trošku. Tady malinko jde cítit nějaká hranka, no. Já říkám, není dokonalý to auto, ale jako... Co chcete jako hledat? No? Jako, kdybych to měl řešit tak, že koupím jenom dokonalý auta, nevím, jestli bych něco koupil. Jo, a trošku okopaný ty kola, což je samozřejmě škoda, ale myslím si, že nějaký zhruba 6000 korun se dají znova ty kola nalakovat, opískovat a nalakovat. Já jsem v minulosti měl taky CCčko, měl jsem ho s tohletou stejnou střechou, není to úplně typická prostě otvírací panamská střecha, kterou vysouváte celou, ale pouze se to vyklápí nahoru a dolů. Tohleto je poměrně normální. To jsem měl i u svého CZčka, je to vlastně neřešitelný, vy musíte koupit celou tu roletku prostě novou, anebo zkusit nějakým způsobem nalepit, ale mně se to prostě nepovedlo. Dále je trošku problém s tím, že já se s tím autem nemůžu svíst, protože on nemá převozky. Já převozky taky nemám, takže je to trošku trouble, jezdil jsem tady s tím po areálu, teďka to projíždím diagnostikou a bohužel já se s tím autem prostě nesvezu. Dal jsem tam maximálně trojku, no, takže jako vzhledem k tomu, že to má Haldex a podobně, tak nemám z toho úplně ideální pocit, abych vám pravdu řekl, protože to neuslyším, jak se to chová, jak to zní, když jedu třeba 100 km rychlostí a to já nemám moc rád, abych vám pravdu řekl. Jinak jako takhle se to chová naprosto normálně, převodovka řadí krásně, není tam žádný problém, všechno funguje, řekl bych, jak má. Auto na mě působí fakt zajímavě, nemůžu říct, že je úplně dokonalé, ale prostě fakt na mě působí dobře. A uvidíme, ta 3.6 se chová jako klasická 3.6, prostě občas drobný vynechávání, ale ty motory se takhle prostě chovají. Samozřejmě potřeba, aby ty motory nebyly nějak extrémně zakarbonovaný. Já do toho motoru úplně nevidím, kouknu se přes víčko, co uvidím, ale jako... Tenhle motor je výborný, ale jak jsme se bavili, je potřeba se o něj starat a koupit dobrý kousek. A když se s tím autem nesvezu, tak vám úplně dokážu říct, jestli prostě to je nějak úplně v pořádku nebo není. Prostě. Posuzování stavu podle osahání volantu anebo řadící páky mi tak přijde jako pro nějaký novináře z nějakých 90. let, protože tohle to už dávno neplatí. Prostě podle toho nemůžete posuzovat. Jako řekněte mi, že někdo má automat a má na tom položenou ruku celou cestu, tak jak jako to ovlivňuje, kolik to automa najeto, nebo podobné věci, jako, to jsou naprosto nesmysly, takže určitě se podle toho neřiďte, tady ten volant s tou řadící pákou by řekl, že nějak odpovídá nějak tomu nájezdu, ale samozřejmě ta řadička je trošku osáhanější, vidíte sami, a to, když někdo jezdí s automatem a má v Dčku ten automat, má na tom položenou ruku, tak to je prostě věc, kterou neovlivníte, to je naprosto normální. A ještě je tady úplně drobný smítko rzy, ale já ho prostě vidím, no, tak vám ho prostě musím ukázat. Projdu si všechny ty gumy, jestli po nějakou gumou najdeme nějakou porozy, protože ale vypadá, že je to čistý. Já se na to kouknu samozřejmě bez vás, ať vás tady nezdržuju zbytečnýma informacema, koukneme si ještě venku, jak to auto vypadá. Jak říkám, prostě mě to auto se poměrně líbí. Tady byla nějaký ťukanec drobnej na zadek, kde vidíš, že ten lak je polámaný. Tak. Jak vypadá to fakt hezky to auto, opravdu. Jo, podřený ty liťáky, to jsme si říkali, ale nějaký dělíky, co se dají vytáhnout, to asi není úplně problém. A podívejte se na ten lak prostě, to je jako nepoznáte v odstínu rozdíl. Jo, fakt je to dobře trefený, ale vypadá to rozumně, prostě no. Jinak zase takový ti chytrolíni, že budou psát, že to auto má určitě najeto víc a že byste se hnali za ty peníze lepší auta a podobně. Jako může být, samozřejmě pokud někdo z vás takovýhle auto prodává, klidně jsem s tím, jestli to auto je v lepším stavu, já rád přijedu, auto si prověřím, ale běda, jestli to tak nebude. Protože každý si vždycky myslí, že prodává tu nejlepší auto prostě. A já si to myslím, že prodávám nejlepší auta, ale
ta realita není vždycky taková a může i spousta lidí mě vyvést z omylu. To jako i já se můžu splést. A poslední taková technická věc, kterou slyším a řekl bych, že je poměrně v počínající fázi, ale já mám prostě pocit, že tady slyším v těchto těch místech vždycky se nejlépe identifikuje buď nějaký pazvuk u koncernových aut, buď to z převodovky, a nebo já si myslím, že možná bude trošku načatej dvouhutnej setrvačník, ale dělalo to jenom chviličku a když ten motor byl studenější, ve chvíli, co zahřálo, tak už to nedělá. Já mám prostě pocit, že dneska se stalo už normou, že buď auto musí být po kuřákovi, anebo musí být po nějakých mazlíčcích. Já to nemůžu zaměřit, tyjo, počkejte. No, já to prostě vám nezaměřím. No, tam vedle, vidíte to? Tam je to prostě propálený. Ach jo, bože, bože. Takže určitě v tom autě jezdil kuřák, stropnice, ani sloupeť nikde propálený není, ale prostě tady ten kuřák byl nešikovný, padalo mu to vedle zadku. Rovnou mezi sedačku a práh. No, víte, co je zajímavé, když to auto stojí vevnitř a není na přímém sluníčku, tak ty cigarety vůbec nemusíte cítit. A teď to auto stojí chvilku tady. Já jsem po 5 minutách otevřel dveře a jen do toho sluníčko zasvítilo, tak já už ty cigara cítím. To je fakt zajímavý. A to auto je dokonale vypraný, takže pokud klientovi budou vadit cigára, takže zase nic. Já už zase ležím v práci, to je strašný, co? Mám práci snů, prostě já si normálně v práci můžu lehnout. Vždycky je zajímavý u těch aut, neříkám, že u všech, ale přijete k autu a jste z toho auta nadšený, jak vypadá a podobně. A potom to vaše nadšení jde postupně dolů a dolů. Já vám hned ukážu, o čem mluvím. Na těch dveřích, vidíte to? Normálně jsem do toho strčil prstem, normálně jsem to rozdrolil. Je špatně nalakovaný a normálně pod tím se loupe ta barva. Já teďka nemůžu moc řvát, protože tady je ten borec a on mi rozumí samozřejmě. Tak vidíte, adaptivní tlumiče. Rezavé povrchově, samozřejmě asi bych se divil, kdyby nebyly v tom stáří. Zespoda vidíte, jak je dost mokrá olejová vana. A zase nevypadá to úplně jako čerstvý olej, ale prostě nějakou dobu už to teče. Takže samozřejmě jak z vrchu, tak ze spoda je potřeba se podívat a nějaký drobný, no to úplně nevypadá drobně, ale nějaký netěsnosti přetěsnit. Je rozházený dost po ty nápravnici. Jako víte co, já se začínám bát, že prostě fakt jako nějaký rozumný kousek neseženem za ty prachy, protože, nebo co za ty prachy, ale vůbec z toho stáří prostě, to je, si pořád říkám o tom, jestli není lepší koupit nějaký prostě fakt levný kousek a udělat si ho, no. Ideálně dát prostě si pozor, tam je nějaká koroze a zbytek věcí prostě už asi jedno, no. Protože stejně ty věci se udělají a prostě bude to udělané, bude to nový. No. Ale co určitě vidím rád, tak doufám, že vás tam dostanu. Ten nosník vidíte krásně na tu šavli, jak se napojuje. Není tam vůbec vidět žádný zásah, to znamená, že ta levá přední strana je nejspíš čistá. Pouknu se ještě na druhé straně pro porovnání, jak vypadají ty tlumiče. A zase, kdyby to dostalo velkou pecku na tu pravou stranu, tak je tam nový tlumič a prostě všechno nový, ale je to tam původní a vypadá to naprosto stejně jako na druhé straně. Tak, borec už zmizel, tak vám můžu aspoň dotočit tady ten kousek. Dívejte se, vidíte, jak se loupe ta barva? To je prostě špatně nalakovaný, pod tím ještě někde nějaká koroze. Není to dobrý, no. Není to úplně dobrý. Ty dveře reznou, to je poměrně známá věc, to asi každý z vás zná, že ty CCčka prostě kolem lišt a spodky dveří a prahy prostě reznou. A já jsem doufal, hlavně jsme se ho ptali několikrát v telefonu, je to opravdu bez koroze. Jo, úplně bez koroze. Tak vidíte, že úplně bez koroze to není. Tady nám trošku fouká spoj na výfuku, ale tohle je řešitelná věc za pár kaček. I když sundat ty šrouby, které jsou totálně rezavý, to už úplně asi lehce nepůjde. Tak, já vám ještě ukážu, jo, zdravím vás, jak se lakuje v Německu. Pěkně přes čidlo, co na to říkáte? Krásný, co? Hrozná práce, opravdu za tohle bych těm lakírníkům ubližoval normálně. Tak co na to říkáte? Já si myslím, že by musel být klient hrozný střelec, aby si něco takového koupil. Takže uvidíme, jak se rozhodne, ale já si myslím, že to auto se nekoupí.
A já ještě uvidím, teď mám ještě v řešení jedno auto tady v okolí pro jednoho klienta, protože jsem mu napsal, že jsem dneska v okolí, tak jste našel jedno zajímavé autíčko, tak uvidíme, jestli se ozve nebo ne. A je to vtipný vlastně. Možná bude T6, protože jak jsme se bavili o tom Včku, tak jiný klient shání T6, takže aspoň zase máme pro srovnání s T6. Pokud T6 jedině 2 litr 110 kW, ideálně manuál, ale tohle, na co možná pojedu, tak je DSGčko automat. Já už vím, co jsem vám ještě chtěl říct. Spousta z vás se může chytat, že tohle vlastně takový Passat CC po faceliftu už je. Svým způsobem máte tak napůl trošku pravdu, protože jsou tady prvky už Passatu B7, ale zároveň ještě zvenku nevypadá jako faceliftový Passat CC, nebo vlastně jako Volkswagen CC už s označením. Tak ta šestka už se bohužel nepovedla, protože bohužel není možné ta auta koupit na export. Žádná auta neprodávají na export. Je to taková klasika, řekl bych, už dnešní normál v Německu. Oni samozřejmě určitou část vozidel musí prodat pouze německému trhu a na export neprodávají. Což jako chápu, mají to dobře zařízený. A jak bych zhodnotil dnešek? Takový normální den. Co se týče těch aut, tak klienti se ještě rozhodují, dají mi vidět zítra. A dneska žádný extrém, nic extra hezkého jsme dneska neviděli pořádně. Vím, že občas možná jsem až hodně kritický, ale já chci fakt lidem vozit hezká auta a ne vždycky ty auta odpovídají stavem tomu, co by třeba měly stát ty auta a podobně. Takže tak a já se na vás určitě budu těšit v dalších videích, kde si zase natočíme určitě něco z Německa, protože Čechy už nenatáčíme. Když už Čechy něco, tak maximálně něco zajímavého, co budeme prodávat pro naše klienty. A já bych vám rozhodně chtěl opravdu velmi poděkovat za to, že mě sledujete, že mě tak krásně komentujete, lajkujete. Děkuju za všechny odběry, které mi dáváte. Já se na vás rozhodně budu těšit v dalších videích a vidíte to, já jsem zase neukázal kolegu, co? My se tím s kolegou nemůžeme domluvit na Německo z toho důvodu, protože toho Česka je tolik, že my to nestíháme. Ne, ale už mám trošku víc času, tak jsem rád, že zase můžu trošku času víc věnovat svým fanouškům, lidem, kteří mě mají rádi a samozřejmě i svým klientům. Takže rozhodně se moc těším na další ojetiny s váma, budou to zážitky, bude to fajn a dávejte prosím na sebe pozor. Klasicky dávejte pozor na to, co kupujete, protože život je příliš krátký na to, abychom jezdili ve špatných autech. Ahoj!